Piče, já to najprv musím kouknout, kdy máme, já to ještě musím na internet, kdy máme třeba někdo piče. Kdy jsem to říkal? Celé 40, to je další. Zatancuj! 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 Tady mám pro nás. Ale no. To už nevíš, co budeš pít. Kurva, to vyklasali. Pojď, kopni to. To nebudu koupovat na nás, tak já jsem piča, to je primitivní alkoholik. Já nemůžu pít to už. Piča, mohli jsme to mi nohy vypít, hej. Nechcem. Málo piča. Málo pičí dneska. Potom je to pochtěl po to video. A dáme to na Facebook, ne? Ona vládne, ne vládne. Jdu to piče, do tvojej. Bo nevím, jak to dostaneme dom. Nikam. Máš půjčil za nějakou? Já mám rozky. No, ale spíkaj. Co řekla? Nevím. Já tu Mám rozky. Ty máš rozkrak, Romy? Ne, však pizza je tady na zemi. Však ale čekaj, já si dám ještě 5 kápel vínový teatr. To začalo. Já si to dělali si to. Mama nešla ráno ožení, ale to je piča surfovat do prkně. Tak to vyklo tu bambru. No ale já to tam máš tlačit, daj mi baking. Já si nejedl. Já ty koko do Tak piče. to že za 3 večery, to jsi nejedl. Dokud 3 večery? Roma se říkala. Nějaké šemlan, to si nebavili. Omeletu? Omeletu nejsem spravit. Potom se to šel babky, tam mělo 2 márů. Do piče, babka ty koko, tak to se navarila do piče. Jedna mi povídala. No dala mi to tak nebo víš, že můžete jedna ty kokote. To ti povídala, běž do piče? Ne. Víš to mi řekla? My se nechci už tam ještě ráno ti dal. Já už jsem unavená. No dobře, kopníme to. Čekaj. Ráno jdeme trénovat. No já jdu. No to bude ale, že to piče na manželské. Jdeme. Dáme tej breakingovský, ty koko, lebo to nezabrzdí, no piče, snad ani jádle, hej. Ty kolo zase byl mrtvý, hej. Pozor, jak to spáčte, čo dáš? Já tady stáčí už. No dále. Hej, ty máš stáčel, no potřebuje ruku švačku, víš, jak můžete. Ty nebudeš natáčet? Ty jebe, to mi může volat. Pošlíme, ne? Neboj se. Víte, to může? Kdo ti volá? Zvihni to. Počkaj. Počúvaj. Ještě dobré vědět, kdo mi volá. Mama. Jo, ty. Just something Čo to bomba, hej? Já nevím, to také. Hej, skáč na ten. No, tak to Zavolaj výho, nech je pochybovat, pojde. Já se do piči mi pojď. To je taká ta rozcvička, ty kokos. To bych dolalo aj Tyson. Maria, co tady běhá pozor. Dobre, tak sa to ľudí. Že áno. Teba nevieš, ako to dostanu? Dostaneš sa, víš jak? Keď utečeš jak z Fox River. Koho? Fox River. Víš, má to Scofield. Joj. Taký pomenší Scofield, no víš. To ti jebe bajky, ten pomíní. Ja buď. To sa to tak, zase odpovedá. To je reality show, že Big Sister. Ne, Small Sister. Piča mě nehraje vůbec. Musím zase je mluvá po to, že tam může mluvá potom. Piča, moja matka má furt, budem na to. Ano? Ale ne, je piči, bez, ne. Pojď má trojku pod košu a já nezvíde operu. Víš, tak za lůzku. Já je potom jít pan za lůzku, já jsem si jistý ještě. No má jak jste padl operáciu. Jakou? Ježiš, pomeneš sa robiť, ne? To je piči. Jo. Sa půlku huby. Koľko na to video? 20 minút? Ja to zastavujem.
Raz. Raz.